Ahoj. Ahoj. Co koukáš? No koukám. Já jsem Liška. Já jsem taky Liška, víš? A jsem z Liberce, Liška, víš? Já jsem Liška z Nového Pralesa. Aha, takže ty jsi někdy jako z Jižní Ameriky až, jo? Ne. Já jsem Liška z Pralesa na Ještědském hřebenu. Počkej, jako na Ještědě je prales, jo? Nejsi nějaký blázen? Nejsem blázen. Tam je Nový Prales od roku 2004. Víš, protože monokultura je prd-kultura. Počkej, to nechápu, monokultura a jako kultura. No protože samý smrky to je nuda a my potřebujeme duby, jasany, prostě život. Jo, tak jo, to už rozumím, no a kdy to bude hostový, kdy vám to tam vyroste, doroste a všechno? To bude ještě dlouho trvat. To už ty tady možná ani nebudeš. No a jaký to má teda smysl, když my tady nebudem? Au. To je pro naše lišťátka. Jo, aha, to je pro naše lišťátka. No tak to jo, to vám držím palce. A můžu vám nějak pomoct? No to ty právě můžeš. Můžete pomoct právě všichni. No ty si třeba můžeš koupit kus pralesa. Nebo můžeš zasadit si vlastní strom, vlastní dub a je vlastně toho vlastně spoustu, jak můžeš pomoct. Podívejte se na www.novyprales.cz a tam to všechno najdete. Ahoj! Ahoj. Nový pralesce. Ahoj! A ještě mi dala pusu.